Kamarádi Petrolheadi, nacházíme se uprostřed krásné přírody tady na Moravě u nás kolem Mohelnice a to je přesně místo, který tohle Porsche 356 opravdu miluje. Je to místo, kde stáhnete střechu a užíváte si krajinu. Támhle běhají koně, támhle jsou posedy, běhají támhle srnky a to je přesně to místo, který potřebujeme, aby jsme tohle auto pro vás projeli, protože jsme vám to několikrát už slibovali. Ale ještě předtím, než se tohle všechno stane, tak si tohle auto po zimním spánku pojďme pořádně umejt a dát do topu, aby na té cestě vypadalo k světu. Takže první si ho jdeme pořádně umýt a pak ho jdeme pořádně projet. Počkej, já to úplně teď já nemám triko, vole. Přátelé, máme tady pro vás takovou vychytávku, věc, kterou mám já velice oblíbenou a tím je tady tenhle ten Autofinance, firma Autofinance vyrábí tenhle ten detailer, který budete mít v popisku dole pod videem odkaz na něj. Je to od kluků z Ahify, je to takzvaně rychlej autošampon v uvozovkách na sucho, jak bych mohl říct. A je to skvělá věc, když třeba auto umyjete v pátek, nachystáte si ho na sraz a v neděli letíte na sraz, tak po 150 kilometrech dojedete na místo a máte na tom takový ten film z té cesty. Různě máte nějaký kapky od vody nebo od vlhka a tak dál po celém autě. Tak tady tímhle s tím detailerem to celý nastříkáte a vstáhnete. Od Pure Staru tady máme mikrovláknovou hadru. To je super věc, ještě rychlej tip. Vždycky, když si doperete hadry, na který máte taky v Ahify přímo prostředek, tak je strašně důležitý, abyste ty hadry po vyschnutí vraceli zpátky. Ideálně tyhle jsou opakovatelně uzavíratelné, tady tyhle obaly. Je super to vrátit zpátky do nich, aby se vám na ní nenanášel prach, ten prach pak vám podírá auto. Takže to je jedna krátká věc. Mně na celý auto bude stačit tady tyhle dvě hadry. A vlastně tím, že my jsme tady tohle auto 356 Porsche měli 4 měsíce teďka, tím, že nebyla sezóna, strčený tady v garáži a chytl už takový fakt jako silný film prachu, tak uděláme druhou variantu tady toho umývání a to je to, že si to ještě spláchnete od těch hrubých nečistot vodou, ale pozor, konkrétně u tady tohodle Autofinance je ten postup takový, že to spláchnete vodou, necháte to lehce okapat a do toho vlhkého ještě laku, který máte, tak přistříkáváte tady tenhle ten detailer a zároveň to utíráte, takže vlastně vám vznikne vysoký lesk, rychlejš vám to díky tomu schne. To je geniální kombinace v tomhle a zároveň zásadní, co je, Autofinance nepoužívá v tomhle detaileru syntetický vosk, ale karnaubský vosk a ten je přírodní a on dosahuje mnohonásobně vyššího lesku než syntetický vosk, což je strašně důležitý hlavně pro nás, pro milovníky aut, aby jsme ty auta měli opravdu lesklý jak při koule. A to právě uvidíte teďka v tom jednoduchém postupu, který si jdeme na tomhle autě udělat. Let's go! Zavřeš, mrkneš, všechno sedí, je to dobrý. S tímhle s tím autem se musíš mazlit, kamaráde. To není jenom, že strčíš klíček a jedeš. Kámo, když tom není baterka. Proč to neděláš Matějovi třeba? Proč to neděláš proč to děláš mně? Otřesný fakt. Aby jsme vám u toho mohli trošičku vysvětlovat, co se tady jako bude dít, tak jsme si dali auto mimo slunce, aby tak rychle to neusychalo. A první věc, co jdeme udělat, tak to jdeme zbavit teda všech náletových nečistot, které tam za 4 měsíce vznikly. Auto jsme si celý umyli vapkou, odstranili jsme ji od hrubých nečistot to auto. A teďka to necháte chvíli, aby to auto okapalo od té vody, aby nemělo tak extrémní nános té vody.
na tom laku, abyste s ním mohli líp pracovat, protože ten detailer vlastně stříkáte přímo do toho vlhkého, do té vlhké části toho té karoserie a vlastně to už na finál stíráte a on ten detailer vám zároveň pomůže přisoušet jakoby ten povrch, takže ono je to geniální, že to používáte jakoby dohromady s tou vodou, ale je určitě dobrý chvilku počkat, až vám trošku ta voda z toho skape steče, protože byste zlikvidovali několik hader a je to zbytečný, stačí, když to bude fakt jenom lehoučce vlhký. Přátelé, protože máme 356 a na ní je plátěná střecha, protože je to logicky speedster, je to kabriolet, tak jsme tady ještě od Auto Finance vzali tady ten rektop. Je to skvělá věc, je to verze Protect a verze cleaner. Budeme používat první logický cleaner, ten funguje úplně jednoduše, střechu pořádně operete vapkou, ať s ní smijete nečistoty, prach, který na tom ani pořádně nejde vidět. Nanesete na to cleaner a kartáčem to pořádně vykartáčujete tu střechu, pak ji umejete a jak zaschne, tak na ní naneseme tady ten rektop protector. Mezi každou vrstvou toho protektoru byste měli dodržet 2 hodiny. To znamená na úplně suchou, umytou střechu dát nejlepší ideál, vyparkovat si to na sluníčko, teď jsme mimo slunce, nastříkat to na to, mlhu klasicky postříkat, nijak to neaplikovat dál, prostě to hezky nastříkat na celou střechu, nechat to 2 hodiny zaschnout, po 2 hodinách znovu udělat takhle 3 vrstvy. Pak máte 100% jistotu, že ta střecha bude odvádět krásně vodu a máte to na celou sezónu vyřešený. Auto je lehce uschlý, ale pořád je na ním voda. Takhle hezky do té vody si nastříkáte ten detailer a stíráte i s tou vodou. Líp se to zasušuje. Rozdělte si pomyslně ty auto na různé díly. Já tady teďka dělám zadní část, pak se pustím do dveří. Krásně se vám to bude zároveň vysoušet a zároveň lesknout a nanášet tím voskem, který právě tady v tomhle tom detaileru je. Rozhodně, co se nebojte, použít tuhle jednu hadru, kterou si přejedu kompletně celý to auto a pak si vemte druhou suchou hadru, kterou si doleštíte to auto celý. Jdeme teďka naimpregnovat gumy. Já mám rád tady tenhle ten přípravek, respektive se mi osvědčil taky od kluku z Ahify. Jmenuje se vtipně gumí. Gumí. A jednoduchý, máte aplikátor, cvaknete. Tak tenhle ten si dal takovou jakoby tady vývěvu. Ufouknul. Takhle naaplikujete, rozmažete lehce a jedete hezky po gumě. A tím, že jsou tady ty atlasy, tak to nejde úplně vzít tak, jak je člověk zvyklý tím aplikátorem. Ale úžasný na tím je, že ta guma opravdu extrémním způsobem se rozleskne. Dobrý je, když máte ty kola tady dole, je špatně nanesete, že jo? Takže je úplně ideální s tím autem popojet, aby se vám zase odkryla ta část, na které to stálo, a udělat takhle celý kolo. Není to nějaký extrémně vysoký lesk té pneumatiky, je to takový pololesk, bych řekl, ale opravdu to dlouho vydrží na té gumě a vypadá to fakt skvěle. Takže gumí, přátelé, s aplikátorem, je to drbačka, je to hrání, ale na odpolední dny, v neděli, když chcete mít klid od ženský, je to úplně skvělý. Tak přátelé, máme umyto, máme naleštěno, máme naimpregnováno, no a sedáme do auta a jedeme se projet. Tak pojďte. Do toho se leze, počkat, řeknu. Tak pojďte. Ty vole, já do toho musím nalíst sofistikovaněji, ty vole. Tak pojďte. Leze se do toho opravdu jak do tanku. Vyrážíme na oblíbenou trasu, kterou projíždím s Poršákem hrozně rád, hlavně na jaře, což je teď, kdy je přesně to období, kdy je ještě
všechno v takovém startu, nejezdí moc kolařů, nepohybuje se moc lidí tady na tom území a rád vytahuju tady tohle Porsche 356, který spousta lidí z vás zná. Je to legendární Porsche, který započalo svůj život v roce 1949, kdy poprvé Ferdinand Porsche vtiskl svoje příjmení do auta a jmenovalo se vlastně Porsche 356. Nebylo to jenom start uchvatný značky Porsche, samozřejmě se podílel i Ferdinand na vzniku Brouku. Tenhle motor, legendární boxer, vlastně je i v tomhle autě. 356 měla A verzi, B verzi a C verzi. C verze dokonce v 60. letech byla schopná jet až 210 km rychlostí. Absolutně neuvěřitelná věc. A Ferdinand Porsche dělal verzi coupé, kabriolet a speedster. My jedeme ve verzi speedster, která byla absolutně nejzásadnější a nejzajímavějším kusem a nejpoptávanějším kusem na celém světě. Proto se samozřejmě začala vyrábět i v replice a my v této replice jedeme. Replika byla ve spousta variantách, v horších stavech i v lepších. Tahle replika je dovezená z Kalifornie. Určitě můžu říct a nebudu se za to stydět, že patří rozhodně k té lepší variantě replik. Je tady 1.8 motor, protože jsme se s klukama z Beetle.cz, s panem Dudíkem, který je absolutní ikona na lazení tady těchto boxerových motorů, domluvili, že tam dáme naturálové hlavy a dáme tam 1.8 motor s dvojitýma karburátorama. Ten výkon jde extrémně znát. Tohle auto rozhodně je přesně ten typ auta i v rámci toho roku, že jo, 50. 60. léta, že se opravdu musíte snažit hledat s tímhle autem nějakou symbiózu. Má to rádo mezi plyny, líp se tam pak řadějí nižší kvality. Musíte si opravdu najít jakoby ten řidičský v tom řazení, aby vás to opravdu, abyste se to naučili řídit. Není to vůbec jednoduchý házet tam ty kvalty. Spousta lidí, co mají Brouka doma, mi dají za pravdu, protože ten koncept je vlastně úplně stejný. I Volkswagen Brouk je vlastně auto, s kterým se musíte naučit jezdit. Ale to auto si vás prostě od začátku koupí. To je na jakýmkoliv starým Porscháku a jakýmkoliv vzducháči, vzduchem chlazeným motoru, naprosto uchvatná věc. Člověk ani nechce mluvit, chce si vlastně jenom vychutnávat tu cestu a to je, všem lidem bych přál, aby měli tu možnost si tady tohle toto auto projet, protože ta stáhnutá střecha a ten projev toho boxéra, toho motoru, jak to střílí do výfuku, jak se tam ty válce jakoby v uvozovkách hádají, je prostě něco těžko přenositelného do kamery. Přátelé, ikona naší dílny je samozřejmě i krom M5 tady tohle Porsche 356 a jsem rád, že tady se mnou může být i taťka, protože nikdy by to na naší dílně nestálo, kdyby nebyl tak aktivní a nezbíral tyhle věci. Sice jsme je sbírali spolu, ale on měl takovou zásadní věc a to jsou peníze. já jsem moc rád, že tady může být se mnou a chtěl jsem se s váma a s tátou s váma rozloučit, protože tenhle speciální díl o Porsche 356 je speciální i v tom, že jsme se vlastně rozhodli tady to Porsche prodat. A chtěli bychom ho předat někomu dál a doufáme, že si to najde svého dalšího milence, někoho, kdo prostě si tady tohle toto auto naloží do své sbírky, protože my bychom chtěli koupit kupé, originál 356 kupé, ne, že bychom chtěli, ale uděláme to. A samozřejmě jeden zásadní krok, aby jsme to tady nehromadili některý ty auta, tak je, že budeme tohle auto prodávat.
A proto bych byl moc rád, kdyby si to našlo svýho novýho majitele, ale o tom zase příště, a to není už teďka zásadní. My se s váma loučíme, moc krát děkujeme za to, že nás sledujete. Odebírejte nás na všech portálech, ať už na Instagramu nebo na YouTube. Všechny informace o všech produktech, které jsme použili od kluku z AHIFI, najdete v popisku tohoto videa. A my se vidíme zase příště a vám všem přejeme plnou nádrž. Takže čau.